Hrada Michal doběl s časem 3:35:50. Pojďme, zaber. Tak málo nikdy v životě nikde nebylo, ale tak já nevím, co je, jako poskouší. Není dobrý, vole. Zaber! To není práce. Ani tím horkem. Tam se nám zatím nechci stačí. Byli jsme i na hlavu. Ale už taky nemůže, tam jsem taky už nemohl na vrchu. Dobře, doporučujeme. Ale je to teďka nějak nevyčítejte, nebo tak, jak bude nasrané ještě týden. Ne, teď to neříkáte, až zítra. Nebo až vychladne. Tak na konci. No, až vychladne. Až zjistí, že takhle přislal první místo. A bude hledat, že to tady najde. A rozběhni to! Rozběhni to! Pojď, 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 zaber, zaber! Zaber! Pojď, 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 pojď